In India. In the... It is Hanuman, the god of the heart. Je bohem srdce Hanuman. That unites a parent with the source. Který spojuje to zjevné se zdrojem. And Hanuman symbolizes the heart. A Hanuman je symbolem srdce. It's in the heart that the apparent právě v srdci se to zjevné is seen as the absolute, as God. Je zjevné nahlédnuto jako absolutní, jako Bůh. And again in the heart. A stejně tak v srdci. That the source is seen as the apparent. Je zdroj vnímáno jako zjevné. And in India you will also see that it's a Krishna Radhe that dances together. V Indii také uvidíte, že Krishna Radhe tančí spolu. The duality, the man woman. Dualita, muž žena. That is dancing totally together. Kteří tančí v těsném spojení. Cannot be separated. Nelze je oddělit. So it's different ways to try to show. Jsou to jenom různé způsoby, jak ukázat. What it is about. O co vlastně jde. So we don't really come home unless we come totally into the heart. Takže nikdy se nedostaneme úplně domů, pokud se nedostaneme plně do svého srdce. That's why I call my little ashram in Denmark matter of the heart. Proto ten svůj malý ashram v Dánsku jsem nazval záležitost srdce. That's where the meeting really, the realization really happened. Tam dojde k tomu skutečnému setkání, k tomu uvědomění, k té realizaci. You cannot bypass the heart. Nelze se srdci vyhnout. Many tribes. Mnoho lidí se o to pokouší. There is two kind of awakening. Jsou dva způsoby, dvě probuzení. A conceptual. Konceptuální. Where you know all the words. Kdy znáte všechna slova. And then there is existential. A pak existenciální. Where you know it existentially. Kdy to víte existenciálně. And of course I know a lot of these people that knows everything in their head. A já znám spoustu lidí, kteří všechno znají a mají to srovnané v hlavě. And they are trying to convince me. A snaží se mě přesvědčit. But doubt is still there, I can feel. Ale já tam stále cítím pochybnost. And when I ask them, are you totally finished with doubt? A když se jich zeptám, zcela jste tu cestu prošli, jste na úplném konci? It can sometimes be quite hard work. Někdy to může být těžká práce. Because maybe there is something they have to go through. Protože třeba about love. Ještě zbývá něco, čím musí projít, co se týká lásky. And I saw all these sadhus in India. A viděl jsem spoustu sadhů v Indii. That rejects women. Kteří odmítají ženy. They don't come home. Straní se žen. Ty se nikdy nedostali domů. It's very difficult. To je moc těžké. I could talk more about it, but I want to play the Hanuman Chalisa for you. Já bych o tom mohl ještě dlouho mluvit, ale chtěl bych vám teď zahrát Hanuman Chalisa. It's mantras. Je to mantra. Only in the end there is some English translation. A jenom na konci pak zazní anglický text. And it's Krishna Das. A zpívá to Krishna Das. And he's singing it with a lot of love. A zpívá to se spoustou lásky. Because his guru was Nimka Oli Baba. Protože jeho guruem byl Nimka. And Nimka Oli Baba was the guru of the hippies. A to byl guru hippie, generace hippie. He left the body, I think, in 72. Myslím, že tělo opustil v roce 72. And sometimes people even saw him as a monkey, because Hanuman is often painted as a monkey. Ho, dokonce někdy jakoby i viděli jako opici, protože Hanuman má formu opice. But Nimka Oli Baba was a total devotee of Hanuman. A Nimka Oli Baba byl naprostým následovatelem a Hanumana. Hanuman. If you Google on Krishna Das, když byste si vygooglili Krishna Dase, you will look at Krishna Das Guru and then you will see a picture of Nimka Oli. A když si vygooglujete Krishna Dase a pak najdete jeho gurua, tak se vám pak objeví obrázek Nimka Oli. The first time
I saw a picture of Nimka Oli Baba. Nimka Oli Baba. Když jsem viděl poprvé jeho obrázek, I had a dream about him. Tak jsem pak měl o něm sen. In the night after. Přesně tu noc potom. And he came and worked on my heart. No, on přišel in the dream. V tom snu pracoval na mém srdci. I never forget it. Na to jsem nikdy nezapomněl. You can really have the darshan. It means a meeting. Doopravdy může dojít k darshanu, k setkání. By just seeing a picture. Jenom, že zahlédnete obrázek, vidíte fotografii. If it is right and you are ready for it. Pokud je to tak správně a pokud jste na to připraveni. When you come and have a darshan in India with the guru. Když v Indii jdete na darshan k nějakému guru. You just come and see. Tak jdete a jenom se díváte. You just come and sit. Díváte, posadíte se, you don't, díváte. There's nothing to talk about. O ničem se nemluví, není o čem mluvit. Okay, so we play the Hanuman series.